Jak jsi zmínil, uživatel je v podstatě největší problémová část k přístupu do bezpečnosti na svém telefonu. Tuším toho 42% z našeho výzkumu vyplývá, že stále používá ještě obyčejné HTTP, včetně stránek jako například BBC. Telefon je jenom černá skřínka, která vlastně mě spojuje a vytváří tunel do bezpečného prostředí, kde mám pak e-maily. Dobrý den, já vás zdravím u pořadu světa zítřka a dneska si budeme povídat o mobilní bezpečnosti. Na to jsme si pozvali experta, můžu to říct, že jsi expert? Můžeš. To za chvíli zjistíme. A je z firmy Avast a jmenuje se Filip Chytry. Ahoj, Filipe. Ahoj, Petře, děkuji za pozvání. Rádo se stalo. A co se týče bezpečnosti a mobilů, to je téma, které prostě stále opomíjené. A když se podívám na čtenáře světu Androida, tak většina z nich řekne, potřebuju, nepotřebuju, mám selský rozum. Jaké vůbec hrozby, když budeme jenom na začátek, abychom se trošičku rozběhli v tom rozhovoru, jaké hrozby vůbec dneska jsou nejpalčivější pro mobilní telefony, když pomineme samotného uživatele, což je vždycky dost velká hrozba? Jak jsi zmínil, uživatel je v podstatě největší problémová část k přístupu do bezpečnosti na svém telefonu. Většinou hmm. uživatelé nemají dostatečné vzdělání o tom, co by měli, a jakým způsobem by se měli chovat. Nicméně v posledních dvou letech se výrazně rozvíjí taková kategorie vulnerability, to znamená hrozeb, které byly objeveny. Ne, že by neexistovaly v těch platformách jako Android, iOS a ostatních, mhm. ale došlo k tomu, že vlastně výzkumníci nebo lidi, kteří se zabývají bezpečností, případně hekři, se vlastně dostali do kategorí, že opravdu se snaží vyskoumat, kde ty ne, tyto hrozby můžou hrozit a kde jsou tyto díry v těchto systémech. A takový příklad: v roce 2014 jich bylo objeveno asi 105, nicméně v roce 2016 už jich bylo 523 objevených a zdokumentovaných, o kterých vlastně víme, které hmm. jsou jakoby všeobecně známé. To znamená, většina běžně dostupných Android systémů dneska, řekněme nějaký Android 6.7, který už existoval v roce 2016, tak je zdokumentovaných 523 děr, jakým se vlastně u těch systémů dostat. Více či méně nebezpečných pro ten operační systém a tím pádem pro uživatele. A bavíme se o těch, co jsou neopravené zatím, nebo už jsou opravené. Část z nich je samozřejmě opravená, primárně na těch vlajkových lodích, jako například poslední verze Samsungu nebo jiných značek. Nicméně běžný telefon, ten středoproudový, který si dneska koupíte v cenové kategorii 5 až 10 000 korun, například. Často má tu základní verzi Androidu, s kterou vyšel. To znamená, že ho neupdatují, nemá poslední verzi updatovanou posledních 6, 8 či 12 měsíců. A zde nastává ten problém. Já, jakožto člověk z bezpečnosti, dejme tomu, se můžu jít podívat, který seznam bezpečnostních chyb existuje. Takže si vybereš a nabouráš. A můžu se... <laughs> Doslova hekři si můžou vybrat a nabourat se na základě verze operačního systému, když budou vědět, jaký Android třeba používáte. Řekl by si o sobě, že jsi hacker. Ne. <laughs> My tomu říkáme penetrační tester. <laughs> Rozumím. To zní skoro jako nedávno jsme tady měli i jinou a jinou osobnost, která by určitě na to reagovala trošičku jinak, když řekl penetrační tester. Zní to jako skoro až kosmicky. Ale pojďme zpátky k té bezpečnosti. A v tuto chvíli, když, si, když jsem obyčejný uživatel, dejme tomu středního věku, jako jsem já, možná o něco starší, že ještě nemám zkušenosti s těmi mobily tak velkou jako dnešní mládež, která se v podstatě první věc, co je, tak drží tablet v ruce. <laughs> A na co bych si měl dávat u svého mobilu největší pozor, kde mě hrozí, a můžeme vzít i takové ty klasické to sociální inženýrství, protože to k tomu neodmyslitelně patří. Každý si myslí, že je to jenom otázka firewallu, procesoru a dalších věcí a přitom potom nechají odemčený mobil na stole a jdou na záchod a škodolivý kolega jim samozřejmě na Facebooku nechá pěkný pozdrav a další věci. Co si myslíš, že v tuto chvíli, kdybych měl říct pět věcí, které se dobře zapamatujou, tak, co by si tam vybral a řekl bys: tohle udělej, a zaměr, je to takové to paretovo pravidlo. ty uděláš 30%, ale zajistíš 80% bezpečnost. Pokud se budeme bavit, začneme tím sociálním inženýrstvím. Uh -huh. já Jsem rád, že jsem na to narazil, protože to je pořád ta jedna z největších kategorií. Ne, pokud se budeme bavit o svých kolezích nebo kamarádech, který nám můžou způsobit škodu, ale primárně při stránkách, které můžeme navštívit. To znamená, pokud budeme třeba brouzdat po stránkách pro dospělé, Případně v případě dětí budeme brouzdat po hrách, které jsou dostupné třeba zdarma. A jsme mm -hmm. zvyklí, normálně bychom za ně platili na oficiálních webech jako Google Play Store. Samozřejmě existuje spousta reklamy, která se vás snaží navést tím směrem, kde si můžete tu aplikaci stáhnout zdarma a vypnout právě třeba bezpečnost Androidu v rámci systému. Snaží okay. se vás vlastně to sociální inženýrství navést k tomu, aby vy jste si vypli základní zabezpečení Androidu a nainstalovali třeba aplikaci zvenku, která není z oficiálního storu. A to je prosím tě, jaká je základní bezpečnost? To zní jako tajemně. dobře. Android jako takový sám v sobě, dneska poslední verze, mají možnost kontroly, zdali balíček a instalaci vlastně té aplikace Probíhá z oficiálního storu, jako je třeba Google Play Store, uh -huh. a snaží se vás motivovat k tomu, abyste stahli pouze z těchto ověřených zdrojů. Pokud stahujete odinut, tak vám vlastně přijde notifikace na, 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 na telefonu, která vám říká: Pozor, stahujete si a snažíte se nainstalovat aplikaci, která nepochází z oficiálního zdroje. To je jeden takový z těch nejjednodušších příkladů, uh -huh. ale zároveň existují samozřejmě sociální činnosti, které se vás snaží přesvědčit. Pozor, váš telefon je infikovaný a jedná se pouze o opravdu stránku v přehlížeči, která vlastně není vůbec nic jiného než, než, než obyčejný web. Ale už ta informace pro uživatele, že mají vyplnit svoji kreditní kartu, třeba mhm. uh, vede je k tomu, aby právě. Uh, ji vyplnili, zaplatili někomu, i když vlastně žádnou hrozbu vůbec nemají, tato sociální těm. Takže takový paradox, když v podstatě lidi nejsou infikovaní, ten hacker jim řekne, že jsou a oni v té hruze přestanou přemýšlet logicky a začnou dělat věci, které by standardně nedělali. Přesně je to ono, co tak. myslíš? Takže bych k tomu doporučil zůstat chvilku v klidu a promyslet si první dva, tři kroky, jestli opravdu jsem tam, kde jsem a jestli. A Takže je infikovaný telefon vzít, zahodit i na oběd, pak se vrátit a pak to teprve řešit. řešit. A co když se stane, že to opravdu bude infikovaný? Uh, tak v další stavu je samozřejmě možné zkusit se dostat, uh, třeba právě přes Play Store, můžete zdálkově instalovat aplikace. Pokud se jedná o vyslovně aplikační balíček, to znamená apku, uh -huh. uh, můžete mít štěstí a pověst se vám vlastně nainstalovat antivirus, který například odstraní. Co je taková populární hrozba, je vlastně uh, Ransomware, který se vám snaží zablokovat telefon, což je aplikace, která vás vlastně vydírá a snaží se trvalé dostat do popředí. U těch starších verzí Androidu to bylo jednoduše možné, u poslední už to naštěstí nejde tak snadno, ale pořád je to dostatečně otravné a pokud nejste zkušený uživatel, tak nevíte, jak vlastně obejít tu aplikaci, která vám pořád skáče do popředí, takže nakonec zaplatíte. Hmm. Paradoxní je, že většinou se vůbec nic nestane po zaplacení, akorát vám stáhne peníze a um, telefon zůstane dále infikovaný. Nicméně teda je možné zkusit nainstalovat antivirus právě třeba z oficiálního Play Store dálkově, když máte slinkované účty na telefon. Takže dostáváme se v podstatě k otázce, že tady už ten antivirus se chová trošičku jinak než na klasickém počítači, kde ten počítač nemá gps nemá spoustu těch senzorů a ty ho nemáš pořád v kapse. Takže kdybych byl hacker, tak si samozřejmě vyberu to zařízení, které máš neustále u sebe, kde máš veškeré kreditky, platíš do banky, což spousta lidí třeba u počítače nemusí dělat, ale u toho mobilu je to pro ně pohodlnější, každá banka má apku a dalo by se říct, že je mnohem zajímavější ten mobil pro ty hackery, než uh, desktop? Určitě. Přesně právě kvůli důvodům co si zmínil, kvůli datům, které jsou schopné získat, a hlavně i jakým způsobem jsou schopni získat. Mm. Protože ten telefon máte u sebe téměř pořád, a máte třeba zaplé i nějaké funkce jako bluetooth, nějaký přenos transmitu nebo uh, NFC hm. a podobné věci. Takže když máte štěstí a právě znáte ty vulnerability, jak jsem zmínil na začátek. Můžete se do určitých systémů nabourat, nainstalovat na si třeba další balíček, který Aha. vám bude posílat informace z telefonu o daném uživateli. A vzniká tím vlastně takový vesmír toho, že už dnes víme, že existují lidi, kteří se zaměřují na to, že vlastně vy řeknete, tyhle konkrétní osoby bych rád špehoval. Aha. a vám vyplníte formulář, kde můžete vlastně říct, vím prostě na něj, že používá iPhone, vím, že používá Aha. Samsung, a je to vlastně služba. To znamená, že Hakerství jako služba už vlastně začíná být na trhu dostupné v určitých zemích mm -hmm. a tím pádem uh, i tohleto špehování uh, na dálku, vlastně do hloubky. Uh, to jsem možná tohle. ani neměl říkat, už vidím spoustu žádlivých manželů a manželek. Kde jsi včera byl? No víš, ale já to vím. <laughs> tady pán z Ruska, anebo z Ukrajiny. Pán nebo... z Ukrajiny říká. <laughs> pán z Ukrajiny říká, že jsi nebyl v práci, že jsi byl úplně na jiné adrese. A co tady ty fotky, co ty tam dělají? Takže tohle se všechno dneska už dá v podstatě zaplatit jako služba? Bohužel ano. A není to taková hra s ohněm? Protože nejlepší ochrana, teda aspoň podle mě, je být nevidět. Když člověk není viditelný, tak není důvod se na něho zaměřovat. Pokud někdo nepřijde na udání, jako třeba ta druhá polovička konkurence nebo kdokoliv, a není to nejlepší ochrana být nevidět? Na druhou stranu, dokážete se úplně oddělit v dnešní době od sociálních služeb, třeba od Vůbec. sociálních sítí? Vůbec. Nikdo z nás už má, hmm. většina z nás bude mít problém jakoby nežít v tomto, v tomto prostoru. Takže ta hranice ano, je samozřejmě, co nepoužívám, tam mi nehrozí, ta tak dejme tomu, ale ani já vlastně nedonutím sám sebe být mimo sociální sítě, mimo internet a tak dále. Nejlepší služba, jak mi zůstat bezpečně je nebýt na internetu vůbec. Buďme upřímní, že ani e-mail, ani nic, to není... Takže je, pak ne... přijde Ivan s kladivem a bude dělat hacking v reálu přesně. Pak přijde Ivan s kladivem a se zbíječkou a dostaneme se tady. Přesně se tak. Ty jsi říkal, že první věc, kterou je, tak je to sociální inženýrství. Opravdu neodklikává takové ty věci v telefonu, to se mi nechce číst, lup to tam, protože jsem si všiml, že oni kolikrát přehodí tlačítko, ano, ne, pak ti to jako vymění. Je tam spoustu taktik a já, jako zkušený uživatel, který dělá v oboru už sedm let, tak věřím, že bych se nechal napálit při nějakém spěchu, utíkám na autobus, nebo kdyby se ta situace změnila, kdybych neměl možnost se zcela svobodně rozmět a ani si to nemusím uvědomovat. Takže obyčejný uživatel je mnohem ještě náchylnější, protože nerozumí tomu a radši řekne nechci, nechci, nechci a najednou vlastně chci, chci, chci. A to je jedna věc, to je to sociální inženýrství, takže používat takovou fištrona. Češi si bohužel, a možná i Bohu dík, ale myslí, že toho fištrona mají, že používají ve většině případů selský rozum. A asi si myslím, že to je v mnohem větší míře, než je to v zahraničí, protože nejsme tolik naivní, což je i naši takovou negativní povahou, ale zase na druhou stranu. Uh, tomu, že můžeme být jakoby náchylnější na to, že nic nepotřebujeme. Ty jsi jako druhou věc zmínil antivirus. Doporučil by si v dnešní době, možná si jo, ale kdybys byl nezávislý, jako bezpečnostní analytik, technik, hacker, říkejme tomu, jak chceme, protože jenom záleží, na které straně stojíš. Doporučil by si v dnešní době antivirus, protože spousta lidí má na mysli, to nechci, budu to muset platit, stojí to prachy, tak si to od někud stáhnu, taky průser. A hlavně, že je to strašně baterii, to je ožihavé téma. Doporučil by si v dnešní době mít ten antivirus v telefonu? Já bych ho určitě doporučil pro starší verze operačních systémů právě. To znamená, pokud nemáte úplně poslední verzi systému, tak tam určitý smysl má. U těch novějších verzí dejme tomu, že vám právě pomůže třeba s tím sociálním žímstím v rámci prohlížeče. Nicméně poslední verze Androidu už dneska nabízejí možnost třeba sledovat notifikace a bezpečnost dalších aplikací, to znamená instalovat mm -hmm. aplikaci a přijde vám, chcete povolit služby třeba polohy u této dané aplikace. A to jsou věci, které vlastně Android postupně přidává a tím pádem zlepšuje bezpečnost, vytváří vlastně mm -hmm. vlastní malé ekosystémy. Takže ano, má smysl mít antivirus právě třeba při prohlížení internetu. A hlavně antivirus v dnešní době není jenom služba, která vás hlídá proti virům, ale nabízí spoustu dalších bezpečnostních funkcí. My vlastně například v naší aplikaci konkrétně skenujeme i bezpečnost Wi-Fi sítí. A to je, je právě další takové, taková hrana a problém, který nastává při používání mobilního telefonu, připojení na nezabezpečené Wi-Fi sítě kde vy můžete právě sledovat, zdali ta síť, kde vy jste připojeni, je dostatečně zabezpečená, zdali můžou například hekři sledovat, co se děje po té Wi-Fi síti. Jak to poznám? Jako uživatel přijdu do Mekáče, vezmu si telefon, že jo? napíšu pár e-mailů, pár SMSek, pár dalších věcí a už jsem tam. V rámci té Wi-Fi sítě například, vy buď buď zadáváte heslo k přihlášení, ale ani to vám negarantuje, že ta síť, ta wi na konkrétní, je dostatečně zabezpečená. Ale ty naše aplikace vlastně v tuhle chvíli kontrolují spoustu dalších věcí, jako například, zdali router, na který vy se připojujete, je dostatečně zabezpečený a zdali má uh, dost bezpečné heslo, zdali není není možné si jednoduše připojit. Jaká okolní zařízení se vlastně na té Wi-Fi síti připojí, zdali tam není někdo podezřelý, což je funkce, která vám například pomůže doma. Uh, pokud budete chtít vědět, ano, je tady mých pět sousedů, tak se můžete podívat uh -huh. a vlistovat. Uh, kdo tam je. A zároveň sledujeme uh, ty vulnerability na, na routerech například, stále ten router jako takový Když Ty říkáš takové to ten jazykolám, dokážeš to říct česky, co by to mělo znamenat? Vulnerability, uh... Znamená to v podstatě všeobecně známé hrozby existující pro to dané konkrétní zařízení? Zranitelnost. Zranitelnost, ano, děkuji. <laughs> Dobře, ty jsi říkal, že v podstatě, když se připojím někde na nějakou nezabezpečenou Wi-Fi, tak jsem už ohrožený, protože na druhé straně nebo hned vedle mě může sedět hacker, který potom odposlouchává komunikaci. A když mezi mnou a tím daným subjektem na druhé straně ta komunikace není šifrovaná, tak se k tomu kdokoliv dostane. Takže veškeré hesla, drobnosti. Ale může se stát, že někdo tyhle ty zabezpečené routry využívá k tomu, aby cíleně sbíral data o svých uživatelích a pak s nimi různě nakládal. Protože dneska jako připojit se na Wi-Fi je super záležitost a ty data, které tam protečou, tak jsou zlato pro někoho. On to, ten, kdo tam sedí na druhé straně, ty data nemusí znát až na úroveň Pepa Pavel ale stačí jenom, když bude vědět, že většina jeho uživatelů používá Facebook, většina jeho uživatelů používá to. Jsou to takové jako analytiky, které jim potom lépe pomůžou rozhodnout. To není to přímo hrozba, ale odhalují tím podstatus to Druhá část sociálního inženýrství v podstatě, hmm. kdy vy nevědomě dáváte svoje soukromé údaje třetím stranám. Neříkám přímo o soukromé údaje, přesně jak si zmínil hesla, ale vlastně své chování. To znamená, že oni se jsou naučit, že pokud se připojíte třeba k různým Wi-Fi sítím na letištích, tam je třeba populární Boeing Hotspot, mm -hmm. tak vědí, jak vy se chováte na letišti, kde se pohybujete, a na základě toho vám jsou schopni příště dávat silnou reklamu, například když víte, že více cestujete. Měli bychom se toho spíše bát a nebo tomu jít trochu naproti. Protože na jednu stranu, já to vždycky přirovnávám k řeznictví, když přijdeš k řezníkovi, tak ten přesně ví, jak vypadáš, jak se jmenuješ, jestli seš po výplatě, jakou máš náladu a tak dále. Když přijde obyčejný uživatel na hotspot nebo na tvé webové stránky, tak to v něm v podstatě vůbec nevíš nic. Je to IP adresa, je anonymní. A můžeš to zneužít v pozitivním slova smyslu, to znamená, že mu nabídneš něco, co on potřebuje a neotravuješ ho s tím, co nepotřebuje. To je pozitivum. Zase na druhou stranu ho můžeš bombardovat a zneužívat ty informace. Tam je právě ta hranice, jaké informace na vás ten člověk má. A Aha. my se nebavíme pouze o anonymní IP adrese, ale my vlastně většina informací, které máte, obsahují třeba typ telefonu, který máte, typ prohlížeče, který používáte. A ten se znova dá použít právě k těm vulnerabilitám, zlomeno zranitelnostím, jak jsi zmiňoval. Aha. Protože vím vlastně, jaký útok použít k tomu, abych třeba infikoval konkrétní skupinu lidí. A když vím, že to je zajímavý člověk, který třeba Může hodně cestovat, případně může se pohybovat často kolem vládních institucí. Vím, že tyto konkrétní zařízení jsou zaměření, na které se za, zařízení, na které se zaměřit a například na ně zautočit. Takže. Jak se tomu bránit jako obyčejný uživatel? Takže nebyt hloupý, to je dost takové jako těžkopádné. Potom zkusit si nainstalovat antivirus, kde v dnešní době už slovo antivirus nevystihuje podstatu těch programů, co vlastně dělají, protože jsou takové jako security aplikace, které jsou schopny zabezpečit a pomoct nám předejít vlastně čemukoliv. A potom jsme zmínili tu Wi-Fi. wi, -Fi. wi -Fi sítě. Právě určitě je dobré si většinou oskenovat právě tu bezpečnost té sítě použitím z aplikací třetích stran, dejme tomu, mm -hmm. buď antiviru nebo ne všechny antiviry to mají, ale jsou i aplikace zaměřené přímo na skenování bezpečnosti Wi-Fi sítě. A případně, pokud zjistíme, že není dostatečně zabezpečená, použít právě VPN tunely. To znamená, mm -hmm. Z zařízení, které vlastně vytvoří zabezpečený kanál mezi vaším zařízením a nějakým serverem v rámci internetu, kterému vy věříte. To znamená třetí stranu poskytovatele, kde vytvoří vlastně bezpečný kanál veškeré komunikace, veškeré. to data. být VPN, nestačí v dnešní době HTTPs spojení, stačí, ale většina 60 stránek používá HTTPs. Nicméně víc než 40, tuším to bylo 42 z našeho výzkumu vyplývá, že stále používá ještě obyčejné HTTP včetně stránek jako například BBC hmm. a spousty dalších větších stránek. Takže... Se docela divím, dnes, dneska zabezpečovací Let's Script už je k dispozici jako open source, kde to podporuje Přesně, samotný tak. Google, takže je to spíš taková nedbalost. A jinak jenom možná zmíním, že zabezpečenou od nezabezpečeného webu člověk pozná podle toho, že vlevo před URL adresou je buď ta adresa, je tam část zelená, teďka nově v chromu to je napsané přímo zabezpečeno, nebo je tam zámeček, takže když budete na téhle stránce, tak se nemusíte obávat o únik svojich dat vůči hackerům. Přesně tak. Já vám ještě řeknu takovou drobnost právě k tomuhle. Ne všechny aplikace v dnešní době stále používají zabezpečení přes HTTPS, uh -huh. ale občas jsem viděl pár aplikací, které komunikují přes HTTP, a například jedna ze značek, <laughs> vozů, které se prodávají v České republice. Není to česká značka, teda by ne, to mm -hmm. škoda. Uh, používá aplikaci, já s ním teďka v tuhle chvíli právě řeším spolupráci, která právě uh, cirka rok zpátky nekomunikovala bezpečně a uh, přes HTTP posílala data právě uh, o vašem Facebooku a o vašem Twitter účtu. Mm -hmm. uh, no, to rozumím, což... to, je, to je určitě nešikovné. A když se podíváme na to zabezpečení, Taková aplikace, o které se zmiňoval, ať už je to Avast, nebo ať už je to jakákoliv jiná firma, která se věnuje té bezpečnosti, tak ona se v podstatě na chvíli jakoby kloní do té temné strany, protože proto, aby mohla zabezpečit, tak potřebuje poznat slabá místa. Je to tak? Takže je se fakt. může stát, že některé druhé strany, které čekají na ty hackery, logují si všechno, co se jako děje na síti, tak můžou i antivirové programy označit jako bezpečnostní hrozbu? Určitě ano. My v podstatě, já vám příklad. Máme vlastně jednu z, částí našeho vlastně engineu, naší platformy, která se snaží vyhledávat hrozby, tak je takzvaný reputační engine, kdy se vlastně snažíme zjistit, jak je ta aplikace už venku rozšířená mezi všemi našimi uživateli. A představte si, že vy jste právě konkrétní osoba, která se snaží testovat ty hrozby a hledat právě bezpečnostní chyby, byť třeba přes aplikace. Tak pokaždé, když budete mít nainstalovaný AVAS, tak je to aplikace, která je málo rozšířená a my vám automaticky budeme říkat, že to a šahá na části systému, které by šahat neměla, dejme tomu. Takže automaticky takové balíčky budeme chytat. Řekneme, že to je podezřelý balíček a může nastat vlastně problém na vašem zařízení. Tak to, co tady teďka vidíte na pravé straně u mě, to je vlastně naše monitorovací centrum v Avastu, kde tady je v tuhle chvíli kombinace hrozeb jak pro PC, tak tedy i pro Android. Nicméně, co je zajímavé, tak tadyhle napravo vlastně vidíte, jak běhají adresy, webové adresy z různých zemí a to jsou vlastně konkrétní útoky, které se v tuhle chvíli dějí. To je opravdu reálná data na našich uživatelích. A právě tyhle ty hlavně útoky, které vidíte z prohlížečů, to znamená, co můžete vidět i z prohlížečů na mobilech, můžou potenciálně být problém i pro vás. Takže vztahuje se to na veškeré platformy a může to být jak iOS, tak Android a veškeré mobilní zařízení. Když pak půjdeme dál, tak tady už jsou pak spíš jenom naše statistiky, kde my monitorujeme, jak naše systémy fungují, kolik jsme toho vydali jako aktualizací. Máme tady kategorie, které se týkají přímo vlastně jenom androidích hrozeb a androidního malbéru. Je jich samozřejmě pořád méně než na PC, ale pořád jich je hodně na to, aby stalo za úvahu chránit i svoje mobilní zařízení. Tady pak jsou všeobecné statistiky, kolik uživatelů jsme ochránili v posledních dnech, případně v celém měsíci. Tam třeba vidíte, že za poslední měsíc jsme ochránili 35 milionů lidí proti nějaké hrozbě. To je docela zajímavé. A je nějaká jiná hrozba, která hrozí uživatelům. Říkali jsme teda, že jsou to Wi-Fi sítě, jsou to antiviry, které nám v tom pomáhají, je tam to sociální inženýrství. Vzpomenej si na něco, co by si ještě jakoby vypíchnul z toho světa, protože těch hrozeb je, je milion, jsou tisíce, filmery v telefonu a další drobnosti, na co se připojuješ. Ono internet věcí může být. A v podstatě velkou síť jednoduchých žoldáků, které potom budou útočit. Tvůj telefon se může stát tím žoldákem, ty o tom ani nemusíš vědět. Co je potom dalším takovým rizikem a jak se bránit pro obyčejného uživatele? Tady nastává ta největší hranice, kdy obyčejný uživatel už bude těžko s tím sám něco dělat, ale Aha. už se přenáší ta odpovědnost na mobilního operátora Aha. a carriers, takzvaně, kde vlastně v dnešní době víme, že oni používají Systémy na komunikaci mezi státy, například na přenosy dat, a ne vždy jsou dostatečně zabezpečeny. To je vlastně můj primární zaměření v této době, že se mm -hmm. snažíme vymyslet bezpečnou komunikaci pro operátory mezi jejich, mezi jejich sítěmi. A v tuhle chvíli pro koncové uživatele téměř neexistuje řešení. Pokud budeme se bavit o hlasových přenosech primárně, tak možná někdo z vás zaznamenal útok SS7, který byl hodně populární minulý rok. To no, jsou německé se... jednotky. Je, je to jenom služba a protokol, který se používá, ale ano, to SS tam hodně napovídá. A v podstatě bylo prokázáno, že téměř kdokoliv dneska je schopný odposlouchávat mezinárodní hovory, protože chyba v protokolu. A zajímavé dobré. je, že hmm. už je to 10 měsíců a samozřejmě operátoři neudělali téměř nic od té doby. Takže když budu volat do ciziny, tak jedině slušně. Přesně tak, když budu do ciziny jedině slušně. Dobře, a když se vrátím zpátky k mobilním telefonům a antiviru versus baterie, každého to asi napadne. U klasického počítače tě to asi moc netrápí, protože ta baterie tam většinou bývá stále napájená a je o dost větší než u toho telefonu. Telefony jsou dneska jednodenní zařízení, což je výhoda i nevýhoda, těžko říct, spíš nevýhoda. A, takže každý si tu baterku dost jakoby chrání a když si nainstaluje každou další aplikaci, která žere, jak vůbec funguje? Dokážeš nám nastínit, určitě dokážeš, takže to je spíš taková řečnická otázka, jak funguje ten proces toho antiviru, myslím, jako v obec, na obecné bázi. Ono Jest. to nefunguje asi tak, že to analyzuje všechno, co se děje v, v tom počítači a smartphoneu, smartphonu, ale dělá to nějaké vzorce a nějaké porovnává, takže to ne, nemusí to být pořád jakoby v zápřahu. Je to tak? Je to v principu tak, že pokud telefon je v pasivním stavu, kdy s ním nemanipulujeme žádným způsobem, tak ta aplikace vlastně spí na pozadí. To znamená, že sama také nic nedělá v tu chvíli. Ve chvíli, kdy dochází ke změnám, třeba právě v klíčových částech systému, jako e, změna instalace dalšího balíčku a tak, tak aplikace se vlastně probudí, tam je takzvaný call, který vás vlastně zavolá jenom na probuzení té aplikace a ta začne sledovat zdali ta aplikace, co instalujete nebo co je nová, má e, správná pravidla, zdali má e, povolení do, do přístupu do systému, která by měla mít. Porovná jí vlastně s databází, jestli ten konkrétní balíček, co instalujete, my vytváříme takzvaný unikátní, unikátní jméno. Ne, jak vy vidíte, že to je Facebook aplikace, ale my vlastně za, na základě balíčku vytvoříme unikátní checksum, který porovnáváme s našimi cloudovými systémy. A teprve v tu chvíli dochází, máme tomu, nějaké větší spotřeby baterie. Nicméně jsou to zlomky toho, co vám dneska sežere jakákoliv jiná aplikace, kterou denně používáte. Třeba taková ta modrá. Třeba taková ta modrá, přesně tak. <laughs> takže ano, samozřejmě každá aplikace zvyšuje spotřebu telefonu. Nicméně v porovnání s aplikacemi, které používáme denně dneska, je ten antivirus pořád minimální, minimální zatížení. <laughs> A navíc existují i jiné aplikace, které vám zase pomůže prodloužit životnost baterie, takže se to dá vybalancovat. <laughs> Dobře. A vím, že ty jsi na minulý rok, když jsme se viděli poprvé na Android Roadshow, kterou jsme dělali v rámci světa Androida, tak jsi měl bezpečnostní přednášku. Mě teda jako spadla brada, protože i když se v tom pohybuju celou dobu, tak jsem netušil, že ty bezpečnosti, možná jsem o tom slyšel, ale nikdy jsem nevěřil, že už je to tak reálné bezpečnostní riziko i pro mě. A ty si říkal, že když přijdu s telefonem a budu si myslet, že jsem jakoby zabezpečený, že je všechno cajk, tak ty mě přesvědčíš o opaku, že to dáš do takové černé skřínky, uděláš abrakadabra a ten najednou z toho budou lítat Facebooky, hesla a tak dále. Platí to stále, kdybychom třeba chtěli pro našeho diváka čtenáře, který bude zarputile přesvědčený, že jeho telefon je zabezpečený. Protože to se určitě stane a věřím, že takových lidí je mnoho. Dokážeš potom třeba pár vyvoleným udělat tady tohle s to abracadabra s jejím telefonem na počkání? Můžeme se domluvit, že pokud vyberete třeba pět lidí, mm -hmm. tak můžou přijít k nám a my jim to abracadabra ukážeme. A bude to fungovat <laughs> tak, že buď se připojí na nějakou konkrétní Wi-Fi dejme tomu, a my jim ukážeme, co všechno jsme schopni o nich zjistit. Případně nám půjčí telefon k tomu, aby jsme si do něj připojili náš notebook. To, to, stačí. To by mi mělo stačit. Dobře. Samozřejmě nebudu tvrdit, že to bude úplně na všechny telefony, ale pokud se budeme bavit o běžných dneska dostupných telefonech, tak vám budu schopný dokázat, že tam na instalu třeba, co budu potřebovat k tomu, abych byl schopný ten telefon dále špehovat. Tak to mi nějaké pokusné králíku určitě se ženem. <laughs> Já ještě na tebe vím jednu věc. A ty žiješ v takovém jako jiném světě, protože víš, jaké jsou bezpečnostní rizika a už jsi si toho moc dobře vědom a seš takový hacker s křídlama na té dobré straně. A kdybychom se měli bavit o tom, co dělat pro takovou specifickou cílovou skupinu jako si ty, prozrad něco ze svého nitra. Jak ty vlastně žiješ? Ty máš VPNku, aplikace spouštíš někde v cloudu. Zkus se trošku rozpovídat o tom, jak žijou bezpečáci a co všechno jsou schopni udělat pro tu svoji až jako takovou nezdravou bezpečnost. Paranoju. Ano, přesně. <laughs> uh, moje Paranoidní svět začíná tím, že ano, používám VPN. a můj telefon je v podstatě prázdná skřínka, kde možná mám pár fotek, které nejsou, nejsou nějakým způsobem, že by mi vadilo, že uniknou. A vlastně veškerý. My máme jednu z aplikací, kdy vlastně máme virtuální platformu kde nám běží můj virtuální Android na serveru. Můj konkrétně běží ve Frankfurtu na serveru a já vlastně nemám v telefonu nic. Byť mám iOS telefon, tak mám vlastně aplikaci, kterou jsem připojený zdáleně ke svému Android platformě v rámci našeho serveru, která je super zabezpečená a uhum. tam mám většinu svých věcí. To znamená, že telefon je jenom černá skřínka, která vlastně mě spojuje a vytváří tunel do bezpečného hm. prostředí, kde mám pak e-maily, kde mám pak fotky v svoji Facebook aplikaci, protože říkám, běží to na Android platformě, takže můžu vlastně instalovat stejné aplikace. Je to něco, jako byste měli běžný telefon, jak jste dneska zvyklí, ale nic z toho neběží v rámci toho telefonu. To znamená, když mu ho někdo ukradne, nemá v podstatě šanci. Další ještě zajímavost, používám jak otisk prstu, tak zároveň heslo. Aha. Většina lidí použije jedno nebo druhé. Na většinu služeb mám samozřejmě dvojitou autentifikaci na e-maily a tak, to používáme určitě. Mm -hmm. Takže. Takže ty ostříhneš takhle telefon a vlastně vůbec nic se neděje. Přesně je tak to jenom škoda těch peněz, co si dal za ten hardware, za ale žádné nahaté hambaté fotky tvoje, žádné e-maily, které by tě mohly diskriminovat, nic v podstatě na Facebooku, všechno máš uložené v nějaké skřínce, která je zabezpečena. Přesně tak. Proč si myslíš, že něco takového, pokud ty hrozby jsou reálné, což si myslím, že jsou, proč něco takového nedělá sám Google, když ty jako bezpečák tohle z toho můžeš být? Nebo jsou nějaké služby, kdybych já chtěl říct dobře, tak mám vykopaný pod barákem 20-metrový tunel, železobeton, a je tam bunker, takže v podstatě myslím si, že přijde něco, co třeba vůbec nepřijde a svůj telefon chci mít zabezpečený. Co v tuto chvíli můžu udělat, kdybych měl tu paranoju? Začít tou to je určitě první krok. A pak je dobré si vytvořit třeba uh, účty, hesla a takové ty všeobecné pravidla, to pravděpodobně všichni známe, heslo na každou aplikaci zvlášť, mm. VPN tunel pro všechny, vše, veškerý trafik, vlastně veškerý komunikaci z vašeho zařízení. A v té další fázi pak právě třeba uvažovat o tím virtualizovat ty aplikace. Vůbec je nemít ve svém zařízení, hmm. když žijou vlastně v tom bezpečném cloudu někde mimo váš telefon. A to tež platí o vašich osobních datech. Vůbec prostě to, co je problematické, to, co vám, na čem vám opravdu záleží, mít zálohované a případně uložené někde úplně jinde, někde mimo vaše osobní zařízení. Protože dnes, <coughs> byť ten telefon je zabezpečený, zamčený, tak ne všechny nabízí možnost nějakému způsobu ho sledovat, když se ztratí, dálkově ho zablokovat. A v případě, že vám ho například ukradnou tu krabičku a vnímáte opravdu hesla ke všemu, může nastat problém. Vy si myslíte, že je zamčený, ten telefon je zabezpečený, říkám, připojím na USB, hackery jsou schopni ten telefon odknout a získat z něj spoustu dalších údajů a dat. Právě speciálně pro všeobecně známé aplikace. To je určitě nepěkné. No? <laughs> Dobře, ale v každém případě já si myslím, že už nebudeme dneska zabíhat do žádných velkých detailů, protože instalovat si vpn řešit další věci. Já bych asi pro obyčejného uživatele zůstal u prvního a druhého bodu, jestli mi teda dovolíš. To znamená používat celský rozum, ideálně mít v telefonu co nejnovější verzi systému, takže pokud se budu rozhodovat, který telefon si koupím, tak bych asi dal přednost i tomu drahšímu, ale z vyšší verzi systému a potom bych si případně nainstaloval nějakou aplikaci, která mě bude chránit a krom toho, že to Může být antivirus, tak mě bude chránit i od toho okolního světa. Pokud bychom se bavili o VPN -kách a tak dále, o tom si asi můžeme popovídat příště, protože v tuto chvíli VPN, co to je? Takže znáš to. dáš lidem 10 věcí, je neudělej ani Jasne. jednu. Takže jenom dvě věci, nainstalovat si nějaký antivirus nebo něco, co vám pomůže ochránit od vnějšího světa a používá celský rozum s tím, že si vyberu novější verzi Androidu. Já vám děkuji za pozornost, je to běž, že jsi k nám přišel. Jo, já taky děkuji za pozvání. Hezký den.